Já jsem N150 a dneska povím něco o rostlině s názvem meduňka, takže jdeme na to. Meduňka lékařská je vysoká 170 až 150 cm, má bílé květy a velmi aromatické listy, které voní po citronu. Pochází ze Středozemí, u nás se hodně pěstuje. Meduňka má ráda teplo, proto jí vyhovuje slunné místo. Používá se list častěji nač. Obojí se časně sbírá před rozkvětem. Za rozkvětu se obsah léčivých silic snižuje. Suší se co nejrychleji v tenkých vrstvách na stinném suším místě. Při pomalém sušení se rostlina zapaří a následkem toho zhnědne. Využívá se jako uklidňující prostředek, zejména na problémy trávicí soustavy. Je výborná na zkažený žaludek, působí proti arytmii, zpomaluje tep, mírně snižuje krevní tlak, stejně tak posiluje nervový systém. Má lehce sedativní účinky, uvolňuje křeče a napětí svalstva, pomáhá při migréně, bolavé menstruaci. Doporučuje se příprava nálevu z jedné čovažičky meduňky na šálek horké vody. Při problémech se pí 2 až 3 šálky denně. Působí při stresu, působí na vyčerpané nervy, uklidňuje organismus, zpříjemňuje spánek, uvolňuje pocity úzkosti, působí protikřečově, zabraňuje nadýmání. Příznivě působí na trávení a zažívání, napomáhá správné srdeční činnosti, byly prokázány protivirové účinky, zvláště u opadů. No a na závěr vám povím recept na meduňkovou limonádu. Takže musíte ji rozdrtit v moždíři s hnědým cukrem a zalít to perlivou vodou. Potom to prostě procedíte a dáte tam ještě trochu vymačknete citrónu. A máte výbornou osvěžující limonádu. Takže vpravo, dole v rohu, nezapomeňte v pravém rohu dát odběr, dejte like. Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr a čus!